Megatrefa, to je hra od Fortuny o jackpot, aktuálně skoro 2,5 milionu korun. Petr John Uliční vám poradí, jak tipovat zápasy na víkend. Takže Johne, Zlín, Karvina, jak to dopadne? Zlín, Karvina, Karvina potřebuje body. Zlín už, Zlín ještě taky pozor, to skončí remizou. 1-1. 1-1. Opava, Olomouc. Opava, Olomouc. Tak, to já musím jako patriot říct, tam vyhrajeme. V Opavě vyhraje Sigma 0-2. Příbram, Teplice, taky důležitý zápas jednoznačně pro Příbram. Tam vyhraje Příbram. Příbram vyhraje, protože se chce zachránit a Teplice jsou už zachráněni, tím nechci ani říkat, jako, ale je to v podvědomí těch hráčů, takže Příbram vyhraje, oni moc nedávají gól, myslím si, že 1-0. 1-0, teď je finále skupiny o Evropu, no. Boleslav Bohemians. Boleslav, to už je ten, tohle, Bohemka má fazonu, Boleslav prohraje 1-2. Dobře, Sparta Jablonec. Sparta Jablonec, tady vyhraje Sparta 2-0. Ostrava Plzeň. Ostrava, to se jim moc nepovedlo, asi skončí, nevím, jako jestli pátý nebo šestý, ale tam už je to všechno rozhodnuté. Ostrava, Plzeň, Plichta, 1-1. 1-1 a Liberec Slavia. Liberec, tam mám dva krásný trenéry, syna Pavla Hovsticha, Jindru hrozně chválím, toho mám rád. Tam to skončí taky remizou 1-1. Tak, tolik tipy Johna Uličného, držíme palce.